Procházel po lese, uviděl dívky, které sbíraly jahody. Ach, takový krásný mladý děvčátka, řekl si. Rychle se schoval, zahrabal se do země, tam, kde byla spousta jahod, a venku nechal vyčuhovat jen špičku penisu. Brzy tam přišly i dívky. Podívejte se, ukázala jedna, tamhle ta velká jahoda je úplně jiná než ty ostatní. Chytla jahodu do ruky a zkoušela ji utrhnout. Tahle má asi moc silné kořeny, myslela si. Ostatní dívky si také přišly jahodu prohlédnout. Sahaly na ní a tahaly za ní jedna po druhé a také do ní kousaly. Je, vykřikla jedna, ta jahůdka pláče. Ne, řekla jiná dívka, teče z ní mlíko. A další dívka řekla, když ji nemůžeme utrhnout, tak ji uřízneme. Pojďme najít nějaký ostrý kámen. Rozběhli se po lese a když se vrátili s ostrým kamenem, ta zvláštní jahoda tam už nebyla. To byl určitě trik toho starého hnusného kojota, říkala jedna druhé. Ano, ano, to byl ten chlípník kojot, musíme se mu pomstit, říkali dívky. Pak si na kojota točinu věděli, kudy se bude vracet zlobu. Svlékli se do náha, pomazali se krví z masa, které dostali k uvaření. Lehli si na zem, vypadali, jako by je nějací nepřátelé znásilnili a zabili. Leželi tu jak mrtvé, poházené na zemi, ruce, nohy přes sebe. Brzy na to místo přišel kojot. Když viděl zkrvavená těla, vyděsil se. Jaj, vykřikl, kdo tohle udělal? Co si teď počnu? Možná, že nepřátelé jsou pořád ještě někde tady a zabijou i mě. To by přece bylo strašný neštěstí. Musím zjistit, jak dlouho jsou ty holky mrtví. Jestli už smrdějí, tak budou vrahové daleko. Sehnul se a čichal jako pes. Očichával je a když se k jedné z těch dívek přiblížil, prdla mu přímo do obličeje. Jaj, zaradoval se kojo. Páchnu jak starý mrtvole. To už je nepřítel pěkně daleko, jsem zachráněn. Tou dívky vyskočili, smáli se mu a křičeli, teď jsme tě dostali, teď jsme vyhráli my, upaluj chlíváku, kojotí čuňáku, kojot trchnul.